Hezký den, dámy a pánové, vítám vás na tiskové konferenci České pirátské strany. Vítám zde předsedu České pirátské strany pana Ivana Bartoše. A vítám zde také nově zvoleného místopředsedu poslanecké sněmovny pana Vojtěcha Pikala. Jako první by k vám promluvil pan Pikal, předávám slovo. Dobrý den, já jsem se sem přišel hlavně představit a poděkovat všem za to, že nám dali tu důvěru, aby jsme mohli začít dělat tu politickou práci, že mi dali volitelé důvěru, abych se stal první místopředsedou sněmovny a chtěl bych přinést do sněmovny nebo do jejího konání, jak už jsem říkal, trochu té lidskosti a trochu toho, aby ta debata byla věcná, aby byla konstruktivní a aby ta sněmovna byla tím korektorem té vlády, pokud možno, aby nebyla jenom jeho schvalovacím strojem. Děkuji, poprosím pana předsedu Bartoše. Tak, já bych chtěl tady poblahopřát Vojtovi Pikalovi, našemu kandidátovi. Vojta Pikal historicky v Pirátské straně je dlouhodobě místopředsedou Pirátské strany a v jeho kompetenci bylo velmi často řízení celostátního fóra Pirátské strany, které je poměrně početnější než zde plénum v poslanecké sněmovně. Dokonce probíhá paralelně v reálném světě a pro lidé, kteří nemůžou být na místě, členové Pirátské strany, jsou připojeni přes internet. Ke kompetenci Vojty Pikala patří to, že například řídil i mezinárodní konference pirátských stran a to dokonce konference, které jsou v angličtině, kde ty pravidla jsou třeba napsány německou pirátskou stranou. Takže já jsem rád, že i tyhle ty zkušenosti, které řekněme v trochu divočejším prostředí pirátské politiky, které naopak ale překypuje tou kulturou a korektností, může přinést sem do poslanecké sněmovny. Já bych chtěl jenom krátce okomentovat celkové výsledky voleb místopředsedů poslanecké sněmovny. My jsme ty naše preference nebo tu naši volbu oznámili zhruba před 3 týdny, kdy jsme hovořili o tom, že za nás kandiduje Vojtěch Pikala na pozici místopředsedy, podporujeme pana předsedu ODS Fialu. Tak jsme i hlasovali v dnešním hlasování. Bohužel a oproti tomu, co bylo dopředu slíbeno, pan předseda Fiala v těchto volbách neuspěl. My jsme přesvědčeni, že by se slovo mělo držet, převážně slovo, které zaznělo z úst pana Faltýnka, a takováto vlastně demonstrace, nebo to už není ani klepnutí přes prsty, prostě v té poslanecké sněmovně neměla mít toto místo. Naším cílem bylo zprůchodnit poslaneckou sněmovnu. Pro tento účel dokonce stačí, když jsou zvoleni 2 místopředsedové, poslanecká sněmovna mohla začít fungovat, a ačkoliv jsme teda hlasovali pro pana Fialu z ODS, tak tento zvolen nebyl, takže se nám to jednání zase o něco protahuje. Nicméně sněmovna má navolené 4 místopředsedy. Pirátská strana i před volbami vlastně místopředsedu deklarovala to, že my nebudeme hlasovat pro kandidáta SPD ani pro kandidáta KSČM. Hovořili jsme o 2 principech. První princip je tedy poměrný, který respektuje výsledky voleb, ale potom jsme také hovořili o integritě těch jednotlivých kandidátů a zde jsme měli výhrady, proto jsme volili pana předsedu Fialu, Vojtu Pikala, a Pirátská strana hlasovala, co já vím, u řady členů i pro pana Hamáčka na místo předsedu. Děkuji oběma řečníkům. Nyní je prostor pro vaše dotazy, pokud nějaké jsou. Česká televize. Mariana Kopecká, Česká televize. Hnutí ANO proklamovalo ještě nedávno, že podpoří všechny kandidáty na místo předsedy. Co podle vás stojí za tím, že teď tedy zřejmě právě Petra Fialu nepodpořilo? Víte, my nehrajeme takovýhle politický hry, který tady vidíme. Skutečně od hnutí ANO zaznívalo, že bude respektovat ty výsledky voleb. ODS sice s nevelkým rozdílem od Pirátů, ale skončila jako 2. strana ve výsledku voleb. Přijde mi poměrně alibistické a nezaznívá to pouze od hnutí ANO, ale i od jiných politiků, že nedošlo třeba k nějaké veřejnému oslovení, prosby o ty hlasy. Prostě když je něco bezpodmínečné a něco to respektuje, tak na konci jakoby generovat nějaké podmínky, ať už to je třeba to, že nebylo oficiálně požádáno, nebo že vznikl nějaký blok, podle mě jako to není ten styl, který by ta politice měl dominovat. My to takhle neděláme, ostatně to, jak my budeme hlasovat právě ve volbě místo předsedu i předsedu, bylo od Pirátské strany známo již před 3 týdny jako výsledek jednání a hlasování poslaneckého klubu Pirátů. Tak já doufám, že se to dál posune a pokud bude pan Fiala z ODS kandidovat znovu, že už tu důvěru dostane. Děkuji. Jsou nějaké další otázky? Tak,
Žádné již nevidím, pokud již nejsou, děkujeme moc za pozornost, přeji vám hezký den. Naschledanou. Naschledanou.